Jaký je tvůj upřímný názor na Alenu Schillerovou? Nejhorší ministryně financí v dějinách České republiky, ale podle mě v nějakým... Jako, já jsem se ní viděl osobně několikrát, ona jako těžce v pohodě, jo, jako, já nemůžu říct, že je zlá, ošklivá, že jako řve na své podřízené, když to neznám, tu situaci. Ale jako prostě realita je taková, že ten člověk nemá co dělat na ministerstvu financí. Nemá právo kritizovat současnou vládu za to zadlužování, protože prostě Alena Schillerová s panem Babišem tady nechali prostě rozjetý vlak strukturálních deficitů ve výši prostě stovek miliard, než 600 miliard. COVID. Ale jestli COVID byl, ale ten problém se má řešit jednorázově a dočasně. Jo? Prostě začne COVID, začne podpora. Skončí COVID, skončí podpora. Tady je problém, že politici to řešili dlouhodobě a trvale. No to tak znamená, ten COVID byl taky rok a půl. No ne, ale prostě tady se trvale snížily daně a trvale se zvyšovaly výdaje. Fixovali, jako fakt se nemusela dávat 5000, a to zrovna bylo jednorázově, jo, říkám. A nemusela se dávat 5000 důchodcům. Totální populismus. Proč? Nemusela se rušit superhrubá mzda. Nemusela volby, se rušit se daň z... No jasně, a to je špatně. Ne, že byly volby, ale špatně je ten příspěvek, ten populismus před volbama. Tak teď někdo vystříhne, zase to bude. Vždycky ty příspěvky vyjdou na ten srpen září, všímáš jo, a jsou to úplně, ale populismus jako Fiala, jak bysme tak Babiš, jo. A jedno, jestli to 5000 korun důchodců nebo rodinám s dětmi, je to úplně jedno prostě. Jestli má stát prachy na to, aby tady bohorovně přerozděloval nějakou 5000, tak radši ať sníží daně. Jenže my jsme jako udělali obojí, jo. My jsme i snížili daně, i jsme dali ten příspěvek. A no a teď máme minus 220 miliard prostě trvale a příští rok bude minus 252 miliard schodek, jo. A za jeden rok za tři roky 1 bilion, jo. Takže peklo. Ale teďka mám chyták, jo, pozor. A co takhle příspěvek 5000 všem studentům? V žádném případě nikomu nic nebude, studenti, jako jste se zbláznili, ne? Jako, to je naše budoucnost, jako náš všech, jo, takže nic nebude. Jako, a v tom případě, co říkáš na zrušení té slevy, nebo na snížení té slevy na dopravu pro studenty? Jo, to je zajímavý, my bychom... Jako první řeknu jako tak a priori, my bychom třeba zrušili výchovný. Jo, ta 500 za vychované dítě. Úplně populismus, nemá to tady co dělat. Zrovna ta sleva, my máme v programu, že my bychom ji zachovali, ne-li rozšířili po dobu krize i pro dospělé. Jo, a teď to jenom po dobu na krize. Dopravu. Jo, na dopravu. Protože ono to prostě souvisí i částečně s tím naším cítěním a s tím naším programem. Že bychom měli motivovat lidi využívat veřejnou dopravu. Nízkoemisní, rychlá, pohodlná. Jo, prostě nějak je dostat z těch aut do těch vlaků. To je fajn prostě ta veřejná doprava. Je to efektivní, jo, prostě ty kolony, stojí to prostě stovky miliard ročně. A je fajn tahle strategie, ale dělali bychom to jenom dočasně na dobu krize. Jo, ty jsi tady ptal, že byl COVID, ale já to znovu zopakuju, krize se má řešit jednorázově, dočasně a přechodně. Jakmile skončí ta krize, skončí ta podpora prostě. Jo. A ono je zajímavý, já mám tady mimochodem, to je i zákon o rozpočtové odpovědnosti. Já si myslím, že by ho někdo v té sněmovně jako měl občas číst. A tam se jako jasně píše, je to prosím vás, je to paragraf 10 odstavec 2, kde se jako jasně píše, že ty jednorázové a přechodné operace, oni se nepočítají do toho strukturálního deficitu. Oni se nepočítají do toho trvalého, do toho salda. A to je ten problém. Jo, to znamená, že vy, když to uděláte jednorázově a přechodně, tak to nemáš v tom číslu toho strukturálního deficitu. Jo, a máš to jenom prostě v těch veřejných výdajích. A to je výhoda. A mně nevadí, že je tady COVID a byl by prostě 500 miliard schodek. Mně vadí, že se tady udělá trvale. Jo. Protože jak se zavřeš obchod, tak jako musíš ho dotovat. Jo. Prostě nemůže nařízení vlády zavřít obchod a nic mu nedat. To prostě nelze, jo. Už jenom z hlediska ústavy. Prostě stát nemůže přijít, jo. Zavřu tě a nebudu ti to kompenzovat. To nejde. Ale má se to kompenzovat do té doby, než je zavřený, nesnižovat trvalé daně, nezvyšovat trvalé výdaje. A někdo by měl ten zákon konečně čistý sněmovně. Oni ho totálně ho znásilnili. Prostě při první příležitosti, kdy měl fungovat, tak ho vypli ten zákon. Jo. Úplný bizar prostě. No. A teďka pojďme pryč od covidu. Jasně. V současné situaci, tak ty by si teda byl pro zachování nebo zvýšení těch slev na jízdné pro studenty. Nebavme se o krizi, bavme se o současné situaci. No teď je docela krize. Jo. Když to prostě vezmeme i z hlediska té ekonomie, a určitě ano, jo, zvýšení, protože ona taky existuje jako prostě elasticita poptávky, jo, určitě jako ekonomický termín. A ta naše myšlenka byla i taková, že ono se jako zmenší poptávka po těch pohonných motách a bude to tlak na jejich zlevnění. Jo. Když prostě lidi využijou, když využiješ vlak a nepojedeš autem, tak tankuješ tu naftu a vzhledem k tomu, že není ta poptávka po té naftě, tak oni zlevní. Jo. Funguje to tak v ideálním světě, ta elasticita poptávky je tam nízká, jo, to prostě fakticky neelastická, ale trochu by to pomohlo. Jo. Ale jako celkově. A já teďka použiju ale argument tvůj proti sobě, který ty si sám řekl. Říkáš, že i třeba v době té krize, tak by měly být ty příspěvky na dopravu stejné nebo vyšší jako teď. Proč touto formou dotace tak chceš suplovat sociální systém?
Na jednu stranu chceš rovnou daň, které chceš prostě, nechme to na lidech. To je důležitý. No to je daň z přidané hodnoty. Ano. Takže rovnou daň z přidané hodnoty, tu chceš mít prostě rovnou, aby si lidi vybrali, aby to prostě bylo na tom trhu. Ale na druhou stranu, tady říkáš, pojďme udělat příspěvek na dopravu, protože vlastně tím chceme tady ulevit. Přece jenom není to příspěvek na dopravu, je to sleva na jízdném, protože to znamená, to je důležitý, nedáváme peníze na ruku, ale cílíme to do nějaký konkrétní věci, jo, kterou ty jenom využiješ. To u DPHčka tak nedáváš peníze na ruku. No ne, jenom říkám, že to je důležitá jako jiná forma té pomoci. A ta myšlenka je taková, že to není přece v rámci sociálních problémů. To je prostě v rámci celkového přístupu. My chceme namotivovat lidi, aby použili ten vlak, aby použili prostě ten autobus. A když to udělá ten boháč, jo, taky kritika, je to plošní opatření. Když to udělá ten boháč, tak to splnilo to naše zadání. Jo, to, si, to od toho chceme. A tak stejnou logikou dává smysl dát 0% DPH na zeleninu, protože my chceme, aby lidi jedli víc zeleně. No ale sleva na jízdném není daňová politika. My říkáme, daňová politika není sociální politika, to je ta základní teze, má být jedna sazba DPH, to je jasný prostě, to je nějaká spotřeba, ale jako tady je to přece jenom trošku jako jiný, že to cílíme přímo do té dopravy. Jo? Že jako, nesnižujeme DPH na lístek, jo? Prostě dáváme slevu na jízdné. Mm-hmm. A Ingrid Lásková se ptá... Zdravíme Ingrid. Znáš Ingrid? Ne. Ale pěkný jméno, mě se líbí. Čau Ingrid, zdravím tě. A teďka se mi Ingrid zmizla, než jsme tě pozdravili, tak ten tvůj komentář zmizel. Jsem to pokazil. To mě jako mrzí. Ale tak já ho zkusím ještě najít. Tady. A co říkáš na to, aby bylo dobrovolné zdravotní a sociální pojištění? Jo, ono by to bylo krásný. Jo, je jako pro mě ideál. Já bych byl... Ne, bohužel. Pro boha, že my se zblázníme v té politice. Ne, ono by to bylo krásný, kdyby bylo jenom na mě, mohl bych přepsat ústavu a byl bych prostě bohorovný vládce této země, já bych to udělal. Naštěstí, ale v této zemi máme nějakou ústavu, máme nějakou listinu základních práv a svobod, článek 30, listiny základních práv a svobod, 2/93 sbírky, jasně říká, že naši občany mají právo na zajištění na stáří. Ten stát to musí zajistit. To není dobrovolný, že my se tady rozhodli, že politici se rozhodli, že tady náhodou bude sociální zabezpečení. Můžeme se bavit jakou formu, ale musí tady být, protože vy máte právo od státu dostat nějaký zabezpečení na důchod. Jo? A z toho my vycházíme. A tam je problém, že i kdybychom jako dali jako strašně nízký to sociální pojištění, že prostě jako dobrovolně si můžeš platit málo, aby si měl dobrovolně nízký důchod. Já bych to bral. Ale problém je, že spoustu lidí by potom mělo nárok na sociální dávky a ten stát by to stejně vyplácel s tím rozdílem, že by to vypláceli ty slušný, ekonomicky aktivní lidi. A takže já bych byl fakt strašně rád, ale jako úplně to tak nefunguje. To sociální pojištění, ono je povinný jenom, když jste OSVČ, když jste zaměstnané s nějakým pracovním poměru, takže teoreticky vy ho platit nemusíte. Jo. Ale jako, když prostě pracujete, tak tady není, jako, není možnost, jo. Není jak. Jako, musíte. Mm-hmm. Ty jsi řekla, že se ti nelíbí, nebo ne, ty jsi řekla, že se ti nelíbí a mimo jiné to máte i v programu, a to je zrušení výchovného, což souvisí s těma důchodama. To výchovné, tak ty argumenty pro to zavedení byly, aby se právě kompenzovaly jaksi nižší důchody, způsobené tím, že ženy jsou menší dobu aktivně, pracovně aktivní, čímž pádem mají nižší mzdy a nižší důchody, protože vychovávají ty děti na mateřské. To se ti nelíbí? Je mi to strašně líto, ale já na rozdíl od Jurečky budu řešit tu příčinu a ne ten důsledek. Jo. Jako hekticky nalít do systému 20 miliard umí jako každý. Jo. Dejte prostě propisku 4letému klukovi a on vám tam jako zaškrtne nějaký políčko. Problém je to řešit systémově a tu příčinu. A ta příčina je, jak jsi říkal, rodičovská, ta dlouhá mateřská dovolená a nedostatek místek ve školce. Jo. Ale to nejsou jenom školky. To jsou mikrojesle, to jsou dětské skupiny. Tady skutečně ten stát musí k tomu přistupovat tak. Ta kola nebyla dobrý nápad. Tady skutečně to musí přistupovat tak, že když žena chce mít, řekněme, ve dvou letech už jakoby kariéru, takže může. Jo, že tady bude mikrojesle, že tady bude dětská skupina, že tady bude možnost, jak se jí ten
ta obec, případně stát, postará o to dítě. Takže takhle budovat, takhle k tomu přistupovat k té kariéře. Jo. A proto musíme řešit tenhle ten, jako tuhle tu příčinu, jo, nějaký ještě společný vyměřovací základ manželů a podobně, to potom řeší důchod třeba. Jo. To teď se chystá v té novele MPSV. Ale výchovně je totální populismus. Vy nemáte mít důchod vysoký na základě toho, kolik jste vychovali dětí, ale na základě toho, kolik jste odvedli do systému sociálního pojištění. Jo. A v současnosti, jako, proč je tam... Jako, takové, jo, stojí to 19 miliard. Já... No, počkej, ale to, co říkáš, rozumím tomu systémovému řešení, ale ta babička, která je dneska 80, tak ty teďka jesle nepomůžou. Ale ona ten důchod má dneska výrazně menší než její manžel, protože prostě byla tady 10 let na mateřský. Je mi to strašně líto. Těm starým lidem se musíme odvděčit, proto tady existuje ten důchod, proto je tady ten solidární systém a proto jsem připravený a že já budu pracovat dobrovolně, platit důchody všech těch lidí, kteří tady teď pracují a jsem s tím úplně v pohodě. Ale před rokem 2023 to výchovný neměla a šlo to. Je to tvrdý, je to těžký, ale my tady řešíme budoucnost našeho státu a nemáme 19 miliard korun. A pokud, a to je důležité, pokud chce Jurečka a současná vláda a vláda rozpočtové odpovědnosti, a je to vláda rozpočtové neodpovědnosti podle mě, pokud chtějí 500 za vychované dítě a řešit důchody, tak ať ale o to zvednou daně, nebo ať o to sníží výdaje, nemám s tím problém. Jo, úplně, my bychom to i nechali. Jo. Kdyby se zvedly daně o ten ekvivalent 19 miliard a zavedlo by se to výchovný, tak se s tím v pohodě. Ale my to děláme na dluh. A no, bych se musel moc rozvášnit. Takže jo, to je ten problém. Jo, a důchody rostly rekordně, jo. Vlastně já se omlouvám, jo, ale ne, promiň, babička... Než budeš vyprávět růstu důchodu, no, ne, povídej možná. Babička měla růst důchodu za poslední rok a půl v průměru o 30%. Dokonce poslední novela to zařídila tak, že ty s tím nejmenším důchodem dostali víc, než by dostali normálně. Takže jako... Strašně mi je to líto. A musíme to řešit tím sociálním systémem. Jo. Přesně, zjednodušit ho, aby ta babička si mohla normálně poprosit o dávku a nevyplňovala jako prostě 20 formulářů příspěvku na bydlení. Jo. Ty jsi mi říkal před vysíláním, že se dneska budeme bavit o Filipu Turkovi možná. Yeah. Tak možná přichází ta chvíle. Člověk, který přijde k tobě do studia, si vezme tu flašku. Myslíš si, jak to na dalším evropským úředníku. Normálně to mluvec. Co říkáš na hnutí nerůst? Je to otázka peněz, těžkých peněz. Ten stát prostě selhává jako na všech frontách. Ale není toto falešné dilema. Ta poslední možnost je snížit počet důchodců. Nečekal jsem od tebe tohle řešení. Máte tady napsáno zrušení povinných čedeb na maturitu. Prosím tě, co máš proti Čapkovi? Ty brďo, to není trh. To není trh. Co ještě ty bys víc pravicovýho chtěl? My jsme slíbili, že řekneme dvě věci. Ta první věc je, kolik je ti teda ve skutečnosti roku. Tak, teď někdo vystříhne, zase to bude.